Ahoj, vítám tě u dnešního videa, kteréž vychází klasicky ve čtvrtek. Jak jsem zmiňoval ve videích posledních, dnes se zase podíváme na zajímavou novinku z prostředí jednotlivých kryptoměn. Tentokrát jsem vybral zprávu velice aktuální u jedné z těch nejznámějších a v současnosti i nejzajímavějších kryptoměn. Bavit se tedy budeme znovu o Ethereum 2.0, konkrétně o jeho Testnetu. Podle Vitalika Baterina to totiž vypadá, že by se spuštění mohlo stihnout ještě do konce letošního roku, i když bych za to ruku do ohně samozřejmě nedal. K tomu se ale ještě v průběhu videa dostaneme. Tým Ethereum totiž následuje postup, který není nijak překvapivý a který jsem ti jako nejpravděpodobnější avizoval již ve videu minulém. Na zmíněné video bych se taky chtěl odkázat v kontextu k základním informacím o přechodu Ethera na Proof of Stake a vlastně celkově tomu nejdůležitějšímu k tomu, co tento přechod vlastně přinese. Mimo jiné jsem v něm také hodnotil již fungující testnety od vývojářských týmů, které na nich pracují již delší dobu. Pokud sleduješ video bez obrazu, najdeš zmíněný obsah samozřejmě přímo na našem webu Crypto Kingdom, konkrétně v TV sekci pod názvem Ethereum, Ethereum 2.0, co přinese a jak je na tom vývoj v současnosti. Včera večer však vyšla novinka pro zatím nejdůležitější, a to je právě oznámení data spuštění koordinovaného testnetu Ethereum 2.0. Zatím právě bude stát přímo Ethereum Foundation, která dodá již plné technické specifikace k tomu, jak tento testnet bude fungovat. Řídit je však stále nebude čistitým tým Ethera, ale k tomu se ještě dostaneme. Prozatím sice máme informací stále poměrně málo, spousta zpravodajských serverů se však už informace chytá a tak jsem si říkal, že by byla škoda pro tebe připravit ten pouhý článek. Spíše bych tedy chtěl dnešní video koncipovat jako shrnutí informací, co o koordinovaném testnetu zatím máme, včetně pár spekulací a pak nejdůležitější aktuální novinky, co se s spuštěním testnetu i celkové Ethera 2.0 pojí. Začnu ale tedy samozřejmě tím úplně nejdůležitějším, co v posledních dnech v kontextu s kryptoměnami najdeš. Není se navíc čemu divit. Ethereum 2.0 je nepochybně jednou z těch pro kryptoměny nejdůležitějších událostí letošního roku. A to obzvlášť v dobu, co DeFi frčí tak, jak frčí. Každopádně, proč najednou takový boom? Přesně kvůli screenshotu z Discordového kanálu Core vývojářů Ethereum. Zde uživatel DJR2, což je přezdívka vývojáře blockchainu Ethera, Dannyho Ryana, oznámil, že po diskuzi s vývojářskými týmy pracujícími na jednotlivých klientech pro Ethereum 2.0, konečně bude spuštěn tzv. multi-client testnet. To znamená, že tento testnet bude podporovat různé klienty, tedy hodně zjednodušeně řečeno mírně se lišící přístupy k provozování daného blockchainu. Konkrétně se bude jednat o klienty Prism od Prismatic Labs, Teku od Pegasus, Nimbus od Statusu a Lighthouse od Sigma Prime, které se již účastnili konkrétních testnetů. K nim bude přidán ještě klient Lord Star od Chainsafe. Ty všechny budou mít přístup k novému multi-client testnetu, se kterým bude již finálně stát primárně tým Ethera. Ten ponese název stejnojmené zastávky metra v Buenos Aires, tedy Medela. K tomu se pak ještě vyjádřil koordinátor testnetu Afri Shadon, který řekl, že medala znamená medaile a jedná se o referenci k Olympic testnetu, který byl využit při testování ETH1. To má zdůraznit právě důležitost tohoto testnetu, který přibližuje spuštění finální verze Ethera 2.0. Medala validátoři navíc za účast získají Proof of Attendance, tedy důkaz o účasti, ve formě medaile na síti Ethera. Proč ale tenhle testnet tak důležitý a kdo je vlastně bude ovládat? Důležitý je zejména proto, že jednoduše musel přijít před finálním přechodem na Ethereum 2.0. Navíc podle současných informací bude testing na něm trvat 3 měsíce, což nám dává naději na to, že se Ethereum 2.0 dočkáme ještě v letošním roce, tedy v listopadu či prosinci. Určitě je však možné, že se testování ještě protáhne. V druhé řadě je důležitý proto, že se budou soustředit na primárně přesun Ethereum na novou síť a celkové staking. Jednat se tedy bude o tzv. beacon chain, na kterém nebudou implementovány smart kontrakty, sharding ani další vychytávky, na které se těšíme ve spojitosti s dalšími fázemi Ethereum 2.0. V neposlední řadě jde pak o věci, které jsem již zmiňoval, a to o multi-client funkcionalitu a to, že testnet spustí přímo Ethereum Foundation. Ta však nebude jeho hlavním správcem, jelikož testnet bude stále provozován decentralizovanou skupinou programátorů, vývojářů a auditorů kódu, které bude organizovat vývojář Afri Shodan. Mimo jiné bude součástí nového releaseu také představení tzv. launchpadu, což je vzdělávací rozhraní přizpůsobené vkladům do stakingu od hobíků, tedy laické veřejnosti. Blížších informací se ale dočkáme až v nejbližších pár dnech, kdy je překvapivé, že o, o ohlášení data neinformovali v době nahrávání videa ještě ani na žádném z oficiálních kanálů na sociálních sítích Ethera. Jako poslední věc k testnetu to je úplně nejdůležitější. Jeho spuštění se totiž dočkáme 4. srpna, tedy doopravdy za pár dní. Na to bych chtěl hned navázat další novinkou, kterou jsem chtěl dnes zmínit, a to očekávaným datem přechodu na Ethereum 2.0, na Mainnetu. Přechod se totiž z mnoha důvodů hodí maximálně uspíšit, samozřejmě ale tak, aby se Ethereum vyšlo, vyhlo, vyhl kritickým bugům. Z těchto důvodů bych vyzdvihl hype okolo DeFi, kvůli kterému je Ethereum síť zahlcena transakcemi a poplatky rapidně rostou. K tomu je zajímavý třeba tento tweet Bitelka Baterena, který jenom potrhuje právě to, jak je zatížená síť a podle kterého již poplatky dosahují téměř poloviny statické odměny pro těžaře za vytěžení bloku, nebo článek, který jsme dodávali v posledních dnech, podle kterého Ethereum v objemu transakcí v dolarech překonalo Bitcoin. Dalším důvodem jsou velké novinky u jeho konkurentů, tedy například u Cardana a podobných, či růst obliby platformem jako Tezos. Kvůli a mnoha dalším se jednoduše hodí, aby Ethereum se svými novinkami přišlo tak rychle, jak jen to bude možné. K tomu bylo velice sledové, zajímavé sledovat AMA na sociální síti a fóru Reddit, který mimochodem doporučuji jako jeden z těch nejlepších zdrojů k získávání informací o kryptoměnách. V něm se Justin Drake z Etherea vyjádřil k přechodu tak, že se i z největší pravděpodobností nedočkáme dříve než v lednu roku 2021. Ve svém příspěvku navíc zmínil hned několik velice racionálních důvodů, proč by to tak dle něj bylo ideální. Na to ale zareagovala hlavní tvář Etherea, tedy Vitalik Baterin, a to tak, že se spuštění v příštím roce osobně nesouhlasí. Napsal taky, že by osobně preferoval spuštění fáze 0 před tímto datem, a to nezávisle na připravenosti, k čemu žadl ale dodal vysmátého smajlíka. Situaci pak srovnával třeba s prvotním spuštěním ETH1, kdy navíc zdůraznil, že ve fázi 0 nebudou žádné kritické aplikace, které by na funkčnosti Ethera 2.0 závisely, a tak je vlastně praktické riziko výrazně nižší. Zejména tohle vyjádření ve mne zanechalo pochybnosti o dotu spuštění. Když jsem byl původně přesvědčený, že se Ethera 2.0 nedočkáme dříve než začátkem příštího roku. Dnes už si však taky jistý nejsem a věřím, že je možné, že ten prosinec opravdu může být reálný, hodně teoreticky i listopad. S tím bych se přesunul k poslední části, a to tedy třetí novince, která v kontextu s Ethereum 2.0 nedávno vyšla. Ta pojednává o výzvě pro takzvané eteknets, tedy provide hackery, kteří se mají zkusit prolomit, pokusit prolomit zabezpečení současných Ethereum testnetů. Každý takový útočník, kterému se bezpečnost prolomit povede, získá od Ethereum Foundation 5000 dolarů. Za samotnou výzvou pak stojí taktéž jeden z hlavních vývojářů, kterého jsem už dnes ve videu zmiňoval, Danny Ryan. Bližší detaily se dozvíš přímo tady na tom, co jsem ti překlikl na videu, tedy na GitHubu Ethereum. Cílem těchto útoků jsou pak Prism a Lighthouse ETH2 klienti, tedy dvě separátní codebase, které slouží k přístupu na Ethereum 2.0 síť, momentálně samozřejmě pouze v testovacím prostředí. V tom vidím další důkaz toho, jak moc se blížíme samotnému spuštění, kdy jednotlivé testnety již často prošly auditem od přímo k tomu příslušných společností, jako třeba pro, z... pro příklad nedávný audit od krypto společnosti QuantStamp. S tím bych se rozloučil se slovem, že se určitě máme v nejbližší době na co u Etherea těšit. Ode mě se pak určitě můžeš těšit v budoucnu ještě na další informace ke spuštění Etherea 2.0 a konkrétně si společně ještě určitě podíváme třeba na staking. Kdo jsi měl další nápad, tak určitě se nestiť napsat do komentářů. Pro dnešek ti jinak děkuji za pozornost a přeji příjemný zbytek dne. Ahoj.